Temnota sílí. Po návratu pána zla už ani ve světě čar a kouzel není bezpečno. Zatímco ministerstvo kouzel zavírá oči před pravdou, skupina odvážných kouzelníků a čarodějek se schází, aby čelili novým výzvám proti hrozbě, která se znovu probouzí. Jste dost odhodlaní a chytří, abyste odolali tlaku ministerstva kouzel, pomohli řádu a zároveň se připravili na zkoušky NKÚ. V tomto díle vás čekají otázky, které vás provedou spletitým příběhem plný napětí, odhalených tajemství i odvážných rozhodnutí. Chopte se své hůlky v podobě levého tlačítka myši či mobilního telefonu a jdeme na první otázku. Co bylo zakázáno v Kvykálkově? Za A podobný prodej, za B noční ruch, nebo za C zalévat trávník?